e-shop je jako druhá kamenná prodejna. Možná to trošičku bude navazovat na tady ten dotaz, jestli e-shopy nahradí kamennou prodejnu. Z mýho pohledu si myslím, že ne. Vždycky furt bude nutná taková ta interakce s tím člověkem. Jsou produkty, například, dejme tomu knížky, dětská literatura, kterou když maminka jde někomu vybírat, tomu dítěti, interaktivní knížka, dejme tomu, tak pro mě je vždycky lepší, když tu knížku uvidí, takhle, prohlídne si ji, než když ji objedná ryze na e-shopu. Myslím si, že už z tohoto důvodu, že jsou určitý typy produktů, které prostě se špatně nakupují na internetu. Aspoň teď v tuto chvíli. Nevěřím tomu, že e-shopy někdy vytlačí kamenný prodejny. Já tomu nevěřím. No ale proč jsem to nazvala, že e-shop je jak druhá kamenná prodejna? Teď otázka do publika. Kdo z vás by byl ochotný si založit svůj vlastní e-shop, dejme tomu třeba do 14 dnů, kdyby na to měl kapitál? Kdo z vás by do toho šel? A kdo z vás by šel do kamenné prodejny? Víc do kamenné prodejny než do e-shopu. Zvláštní přístup. Takhle. Mnoho lidí se domnívá, že spustit si e-shop je něco jednoduchého. Ono to na první pohled tak vypadá, protože vy u toho jakoby tak fyzicky nestojíte, jak ten prodavač za tím pultem. Děláte to, dejme tomu, ze začátku třeba z nějaké jedné místnosti. Všechno dobrý. Jenomže oni jsou na pozadí skrytá úskalí, kteří ostatní nevidí. A já o nich budu hovořit i v té prezentaci. Nejčastější problém je, když jste jednotlivec, dobrý, spustíte si ten e-shop, dejme tomu, že máte sjednanýho dodavatele a teď vás srazí auto a skončíte v nemocnici. Na e-shopu máte e-mail, máte tam telefon, přijde vám sem tam nějaká objednávka, sem tam vám někdo zavolá, ale vy nemáte tu možnost prostě ten telefon zvednout a odpovědět. Kdo to za vás tu chvíli bude dělat? E-shop má prostě skrytý úskalí, se kterými lidi, dá se říci, ani moc nepočítají. Zase konkrétní příklad. Já mám nějaké svoje produkty, které prodávám a zpětně zjišťuji zpětnou vazbu. Vesměs to jsou lidi, co mají e-shopy. Volám paní 3krát během 2 dnů, ani jednou mi ten telefon nezvedla. Volala jsem na telefonní číslo, co má na e-shopu. E-shop. To je práce, to není jenom legrace. Ale když se to vydaří, tak to fakt stojí za to. Jenom krátce k tomu, co vlastně dělám. To jsou některé z mých produktů, co mám. 99 typů pro e-shopy, ta už bude mít 2 roky. Teď tady ta knížka, o které se i pán Murár zmínil. Mám taky svůj vlastní e-shop, ale to je spíš taková forma laboratoře. To není pro mě hlavní zdroj příjmu. Já to mám proto, abych byla těm svým klientům blíž. Protože je rozdíl, když říkáte, přišla mě objednávka, zabalil jsem to, předal jsem to dopravci a je rozdíl, když fakt ráno vstanete, podíváte se do systému, máte tam objednávky, ty objednávky opravdu zabalíte, zadáte je do informačního systému přepravce, sjednáte si svoz a pošlete to. Je opravdu veliký rozdíl mezi tím, když to říkáte a když to fakt děláte. Proto mám i já ten svůj e-shop. Budu se o něm ještě dále hovořit. Mimo to samozřejmě pro e-shopy vykonávám některé činnosti, jako je nastavení Google Analytics, srovnávače zboží, moje specialitka, samozřejmě pro klikové kampaně a samozřejmě také výstavba a správa e-shopu. Mám klienty, pro které například provádím pravidelně importy zboží do systému, protože to nemají čas. Mám klienty, pro které například zakládám produkty na e-shopech, protože admin prostě nefunguje tak, jak má. Mám klienty, kteří připravují newslettery a já pro ně upravuji vstupní stránky na e-shopu. Takže moje činnost není ryze online marketing. Ano, je to tam, ale není to úplně jakoby to nejvíc, co dělám. Já opravdu víc koukám do toho praktického provozu a do toho, co za tím vlastně je. Teď bych vám ráda představila několik věcí, které byste si měli uvědomit, ještě než spustíte e-shop. A pokud už ho máte, mimochodem, má někdo e-shop nebo někoho, kdo ten e-shop má, vlastní, provozuje? Vidíte, čeho pak se to týká? Také streetové oblečení, které chalani dovážají tam děti a... Jasný. A máte nějakou úlohu v tom e-shopu? Zastáváte tam něco? Já mám starost Facebook stránku a potom ještě PPC kampaň. Jasný. A tady slečna? Máme rodinnou firmu a vyrábáme struny. A prodáváte i takhle přes ten internet
dá se říci. Ale takhle, jo. Takže jsou zde dva, je to fajn. Čekala jsem teda trošičku větší záběr, ale co není, může jednou časem být. Takže ty věci, co zde zmíním, i pro vás, co už nějakým způsobem fungujete, můžou být svým způsobem k zamyšlení. Oni se mezi sebou navzájem prolínají. V závorce je uvedený, kolik těch věcí já chci vlastně zmínit. Ale samozřejmě vy zjistíte, že když budu mluvit o některých provozních záležitostech, takže to stejně tak spadá i do oblasti biznisu. Tak, začneme biznisem a to jsou věci velmi důležitého charakteru. Z mýho pohledu, když se tak zpětně podívám na tu dobu, na ty roky, co už mezi e-shopy fungují, je výběr zboží jeden z těch nejdůležitějších parametrů a nejenom na e-shopu. Proč? Když už se rozhodnete vybrat nějaké zboží, které chcete prodávat prostřednictvím internetu, vždy byste si měli zanalyzovat tak trochu jeho vlastnosti. Vlastně jak vypadá a co vám přináší. Jednou z nich jsou parametry. Tady zeptám se pána. Když řeknu červený tričko, je červená parametr zboží, myslíte si? Červená. Barva. Ano. Když řeknu tady slečna. Velikost 36 u trička. Parametr zboží? Ano. Kolegy se zeptám, když řeknu dlouhý rukáv u trička, je to parametr zboží? Ano je. Prosím? Ano je. Ano je. Tak. Možná jste se setkali s tím, že na e-shopech jsou filtry zboží. Vyberete si velikost 36, barva červená, dlouhý rukáv. Parametry zboží. Když vy si vyberete nějaký zboží, který chcete prodávat přes e-shop, zamyslete se nad tím, jestli má nějaký parametry, podle kterých je třeba lidi vybírají. Ono to má potom hodně veliký vliv na to, jaký technický řešení si zvolíte. Může se stát, že prostě si vyberete třeba pronájem, já nevím, abych to dobře vypočítala, za 10 €, ale zjistíte, že tady ty parametry tam nemůžete nastavit. Představte si, že jdete na e-shop, fakt víte, že chcete červený tričko, 36 velikost, dlouhý rukáv, ale vy to tam nemůžete jako zákazníci najít. Takže první věc, když vybíráte zboží, sledujte, jaký má parametry. Zamyslete se nad tím a následně dá se s ním počítat i na tom e-shopu. Když se s tím nedá počítat na tom e-shopu a ty lidi to podle těch parametrů hledají, pak máte problém velký. A musíte si třeba připlatit za to, že ten dodavatel technického řešení vám tam udělá nějakou nástavbu. A nebo, že si musíte zaplatit dražší verzi pronájmu. Často se to stává, že právě v případě pronájmu možnosti filtrování podle parametrů a zadávání bývá až v těch vyšších verzí. V České republice bývá často trend takový, že lidi koukají na cenu, kolik to stojí. Jenomže ono často, čím nižší cena, tím víc vám chybí takový ty obchodní funkce, které vy potřebujete. Bohužel. Potom to je nákupní potřeba. A teď přijdou na řadu vaše papíry a tušky. Nadiktuju vám 5 slovíček, napište si je pod sebe a pak k ním dostanete úkol. Budu to říkat v češtině, napište si ve svém jazyku. Lednička, parfém, sypaný čaj, krbová kamna, stíháme, krbová kamna, Krbokafe. Krbokafe, vieme, čo to je? krb, Tak je to tak, no nie je to klasický krb, čo stojí, čo má komín a má dieru, ale vyzerá to väčšinou plechová kocka alebo rúra a to sa napojí na komín a do toho si normálne kúríte. prostě taková ta věc, která topí. Jo? A poslední kancelářský papír. Taková ta stoha. 500 listů. Mám zopakovat? Lednička, parfém, sypaný čaj, krbový kamna, neboli to, co topí, kancelářský papír. A teď si to zkuste od 1 do 5 oznámkovat podle toho, jaká je tam nákupní potřeba. Přičemž 1 říká, kupujeme párkrát za život, 5 říká, kupujeme hodně. Může se stát, že něco vám bude vypadat na senu od 1 do 5. Jo? Seřaďte si to. Tak, ukončíme.
Tady slečna, mám ji po ruce. Co z těch věcí byste si koupila za život nejméněkrát? Tak, a slečna za váma. Co byste koupila nejčastěji? Tak, co z toho plyne? Vybíráte zboží na e-shop a pokud zvolíte zboží, který lidi kupují jednou za čas a připojí se k tomu ještě faktory typu nízká cena, náklady na dopravu, můžete se dostat do velkých potíží. Proč? Zboží, které dosahuje nízkých obrátek, se míň prodává, samozřejmě může být za dražší cenu, takže se to tím pádem vyrefunduje. Ale pokud chcete ten biznis jakoby rozjet tak, abyste opravdu byli ziskoví, něco z toho měli, vybírejte zboží, nebo aspoň mějte to portfolio zboží takový, kdy tam máte věci, které nakupují lidi často, ta potřeba tam je, víš ten kancelářský papír, a pak případně věci, které nakupují málo. Měla jsem pána, respektive furt mám pána ve svém portfoliu. Krbový kamna. Kolikrát se za ten měsíc těch kamen prodá? Pár jednotek? Ano, prodá jedný kamna za 50 000 korun. Prodá třeba troje, má 150 000, že jo? To je pěkný. Ale kdyby k tomu třeba přihodil nějaký doplňky na vymetání komínu, na čištění toho, tak najednou to může být víc, protože lidi ty kamna čistí pořád. Jo? Takže zase závěr. Vybíráte-li zboží, sledujte, jaká je tam nákupní potřeba. Může se stát, že vyberete něco, co lidi moc nenakupují za ten život, a pak i vy budete mít o to méně prodejů. A samozřejmě plus zamýšlení se nad tou cenou, kolik to stojí. Když je to levná položka, je to cesta do pekel. Kromě toho cena, doručení, zásobování. O ceně se budeme bavit dál, o doručení taky. Zásobování, to se v podstatě týká toho, jak jste schopni naskladnit nový zboží. Pokud máte dodavatele, který vám je schopný poslat zboží jednou za čas, máte problém. Není skladem, nenakupuje se. Typická situace z toho, co já vidím ve svých statistikách, je, že kdo nemá zboží skladem, má nižší konverzní poměr na e-shopu, než ten, co to zboží skladem má. Samozřejmě zase tam musí být, se vzít jakoby, je tam v podstatě vliv i toho, jak moc je to zboží dostupný na trhu. Když to zboží na trhu dostupný není, ty lidi si počkají, objednají. Ale pokud máte vysoce konkurenční zboží a nemáte je skladem, tak neprodáváte. Ty lidi nemusí počkat. Podíváme se na tu cenu. Šampon s keratinem, kondicionér s keratinem, to je produkt z mýho e-shopu a vedle boty. Je tady veliký rozdíl v ceně. Když prodáte jedny boty a máte z toho nějaký zisk a vedle toho prodáte jeden kondicionér, máte z toho nějaký zisk, dejme tomu, že máte stejnou marži. V kterém případě na tom budete lépe? Bot? Kdo myslí, že je u bot? Máme stejnou marži na tom zboží. Jo? Takhle. Marže. Kdo neví, co je to marže? Ať zvedne ruku. Kdo neví, co je to marže? Marže se počítá z vrchu. Prodejní cena dělenostem krát procento, co je ta marže. A nebo když mám marži 30%, 86 krát 0,3 například. Jo? Takže marže. Marže je nějaký procento. Když prodám jeden kondicionér s nějakou marží, a ta stejná marže bude i na těch botách, když jsem na tom lépe. Co myslíte? V případě bot, kdo si myslí, že v případě bot? Tak? Protože ten zisk, co z toho vy máte, tu marži, tu nominální částku, i když je procentuálně stejná, tak u těch bot je mnohonásobně vyšší. Tady vidíte marže 30%, tady to máme 26 korun, tam je to 478 korun. A teď si představte, a uděláme si zase další aktivitu. Představte si, že průměrná hodnota vašeho balíku, který vy posíláte z e-shopu je, ale já teď teda půjdu do korun, pardon, že nemám ty eura, je 500 korun. Jo? Napište si 500 káče, anebo klidně 500 euro. Ono je jedno, jestli je tím symbol káče nebo euro. Za den prodám 5 balíků. Tak si udělejte krát 5. Teď mě zkuste vypočítat, jakýho obratu dosáhnu za 30 dnů.
za den prodám 5 balíků, každý má 500 korun, jakoby průměrnou hodnotu, za 30 dnů budu mít jaký obrat? Tady už to zaznělo. Řekněte? Tak, 75 000 euro korun. A teď si představte, že průměrná hodnota balíku bude najednou 1500. Kolik to bude, když bude průměrná hodnota toho balíku 1500 korun? Jaký bude obrat? Za těch 30 dnů furt máme 5 balíků za den, jedeme stejnou mírou. Tak, na co tady narážím? Zmínila jsem pojem průměrná hodnota objednávky a pojí se to právě s prodejní cenou zboží. Když máte zboží, který je levný, tak tím pádem často se stává, že je i nižší průměrná hodnota objednávky. Třeba těch 500 korun, v uvozovkách 500 euro. Když máte to zboží dražší, to jsou ty boty, průměrná hodnota objednávky bývá vyšší, což je třeba těch 1500 korun. Najednou vy za ten měsíc 5x30 je 150 balíků. Odbavíte 150 balíků, třeba tady s tím, třeba tady s tím, ale tady, když máte stejnou marži, jste na tom ziskově mnohonásobně líp. Co z toho plyne tedy za závěr? Budete-li prodávat zboží za příliš nízké ceny, budete mít samozřejmě nominálně často i nižší zisk, ale tu činnost, kterou vy vydáte v to, abyste ty balíky odbavili, je úplně stejná jako tady. 150 balíků tady, 150 balíků tady. Strávíte nad tím stejný čas, ale tady si vyděláte méně. To je případ toho mého e-shopu. Já tam mám právě takové položky, takže kdybych já měla dosáhnout, dejme tomu na obrat, jako u tady těch bot, co bych musela udělat? Buď to bych musela z těch 500 korun zvýšit průměrnou hodnotu objednávky, což můžu dělat tím, že úplně vyhážu ten sortiment a dám tam drahé věci. A nebo musím zvýšit počet těch balíků, co za den vyexpeduji. Což znamená často i zvýšit návštěvnost na e-shopu. Takže když už budete chtít do e-shopu, zabývejte se tím, jak je to zboží jakoby prodejně nastaveno, jaká je cena, jaká může být asi ta průměrná cena objednávky, tak zkusit odhadnout, lidi si koupí třeba 2-3 kousky, a kolik potřebujete, abyste třeba dosáhli na nějaký zajímavý zisk, na tu vaši výplatu, kolik to za ten měsíc musíte odbavit. A jestli na to třeba sami stačíte, nebo na to musíte vzít lidi. Ono přece jenom 120 balíků, to zvládne jednotlivec, ale když těch balíků máte třeba 1000, tam už je to trošičku horší a je rozdíl z těch 1000 balíků zaplatit 2 zaměstnance, když máte průměrnou hodnotu objednávky 500 a marže je těch 30% furt, a když máte průměrnou hodnotu objednávky 1500, jo? Takže cena za to zboží může hodně ovlivnit to, jak ten e-shop si vlastně povede. Tady to je krásně vidět. Kdybych chtěla mít těch 478 korun s prodejem těch kondicionérů, musela bych poslat 18 balíků. Tady pošlu jeden a mám 500 v kapse, v uvozovce. Tady bych musela poslat, dejme tomu, 18 balíčků, abych měla v kapse to stejné, co tady. Ale tady je jenom jeden balík. Tady je 18. Chápete mě, co vám tím chci říct? Ta cena za to zboží s ním může hodně zatočit. No mňa by aj napriek tomu zaujímalo, niekto si tie šampóny predsa len kupuje a sú prevádzkovateľia aj takých e-shopov, že kadiaľ beží tu cesta. Můžete ještě jednou tu otázku? Pri tom lacnom tovare. Tak, myslíte si, že když je to levný, koupím si víc kusů? Nie, že je tam tá cesta, keď hovoríte, že samozrejme, že je lepšie, keď predávam drahšie veci a blablabla. Ale dajme, že napriek tomu sa rozhodnú, že budete šampóny. Tak, jakou máte cestu? Buď to dělíte velkou obchod, protože ten váš odběratel si jich vezme víc. Jo. Ale že by se stalo, že najednou lidi si koupí víc kusů. Já to vidím ve svých statistikách. Ja viem, ja tomu rozumiem, ale tu predsa len ľudia, že sa tým zaoberajú a tak ďalej, že čo im radíte, to sa pýtam. Ať jdou do něčeho jiného, anebo ať zdražují.
Jako, já si neumím reálne představit, jak z toho to vybruslit. Premýšľam, že keby ten človek investoval napríklad viac do marketingu, nepomohlo by mu to? Kolik má na tom zisk? To jsou, já už jsem to přehodila, to jsou produkty, kde máte pár korun zisk na jednom kusu. Jo. I když půjdete do toho marketingu, ano, navýšíte počet objednávek, ale za jakou cenu? Teoreticky si umím představit, že ten člověk má fakt dobře vypracovaný systém práce se zákazníkem napřímo, posléze. Jo? Že neinvestuje furt do toho placení, ale jede těží z té dlouhodobé hodnoty toho zákazníka. Čiže ak vidíme na e-shopoch sortiment s takýmito cenami, tak mali by sme sa poobzerať, že kde sú tam tie drahšie položky, ktoré ten e-shop potiahnu? Tak je to jedna z možností, ano. Každopádně prodávat ryze jenom low cost zboží, kde máte marži u mě v řádu korun, u vás to bude v řádu max eur, prostě znamená na to, abyste dosáhli zajímavého zisku. Opravdu hodně toho odbavit. A to jsou zase další režijní náklady. Je v tom velký problém. Potom musí být jedině velký obchod, aby to mělo nějakou cenu. Tak. Ještě k té ceně. K ceně nízkého zboží. S čím se často setkávám, vidím to na svém e-shopu, vidím to i jinde, v těch analytikách. Tady to teda moc není. Vidět 89, 120 korun. Pošta 209 korun celkem. Když se podíváte a máte v košíku zboží za pár korun a teď najednou máte k tomu zaplatit dopravu, která je ještě vyšší než to samotné zboží, tak začnete srovnávat. Tam jakoby funguje cenová kotva. To znamená, že vždycky máme tendenci od nějaké částky si odvozovat ten zbytek. A ono to v tom košíku taky tak funguje. Prostě když tam máte zboží, který je rovno dopravě, ještě k tomu je konkurenční, je tam menší šance na dokončení toho nákupu, než když je to naopak. Zaplatím 900 za krém, k tomu 100 poštovný, dobrý. Zaplatím 90 korun za krém, s tomu víc jak 100 poštovný. Mně se těch 200 korun za ten krém moc dávat nechce. To si radši koupím něco jiného. Toto se bojí hlavně s tím levným zbožím. Tady ten problém s těmi dopravami. Jo, může se stát, že košík v podstatě lidi si tam jakoby háží třeba po jednom produktu, ale nedokončují nějakým způsobem tu objednávku do konce. To se dá celý trakovat a zjistit, co se tam vlastně děje. A pokud vidíte, že ta cesta je v pořádku, tlačítka jsou, kde mají být, lidi to v pohodě dokončí, když si někoho pozvete, ať vám ukáže, jak koupí. Ale prostě tam ty prodeje nejsou. Není problém náhodou právě, že lidi porovnávají cenu objednávky s cenou dopravy. Ten problém tam může být. Pokud samozřejmě na tom e-shopu je, dejme tomu, víc položek z různého sortimentu, vy si k tomu třeba něco dohážete. Nemusí to být zrovna šampóny, doházete si k tomu třeba drogérii a nevím, co ještě všechno. Nějaké jídlo třeba, tak potom už ten vliv tam tolik cítit nebude. Ale kdo si může dovolit otevřít e-shop, kde má třeba 10 000 položek? To prostě začátečník jako nedá. Nebo možná dá, ale nevím teda, jak dopadne. Takže myšlenka tady z toho je, máte-li levný zboží a je toho fakt většina, není tam nic drahýho a ještě k tomu toho máte malinko, může se vám potom zdát, že lidi začnou porovnávat dopravu versus objednávka a budou mít problém to nakoupit. Někdy, když přijde taková objednávka, a přijdou, tak já vždycky zvednu telefon a volám a ptám se, nechcete si ještě něco dokoupit? Opravdu to zboží máte zájem? Paní mě odpoví jedno z mnoha. No víte, mě doporučila paní doktorka tady ten balzám na rty a on není nikde k sehnání. Tak to potom jo, to ten člověk si koupí. Ale prostě, když se to dá sehnat někde jinde, tak ta šance na to, že to někam posunete, je mnohem menší. Tedy, snažte se, když chcete e-shop, aby cena objednávky, respektive toho zboží, co lidi nakupují, byla vždycky vyšší než cena té dopravy, co za to platí. Aby to platilo v co nejvíce případech. Je rozdíl, zase koupit boty za 1500, k tomu dopravu za 100, někdo dává zadarmo, a něco třeba za 100 a k tomu dá další 100 dopravu.
Zboží s omezenou lhůtou trvanlivosti. Byla jsem dvakrát na školení Dominika Formánka, který v Naučme se má svůj kurz. Ten kurz se jmenuje, hned vám to řeknu, Co chce každý e-shopář vědět o prodávání přes Heuréku. Na tom kurzu byla paní, která vykládala příběh jedné své paní, která se rozhodla rozjet e-shop s potravinářskými, se zvířecími krmivy. Prostě něco jako z Verimex. Aby dosáhla na zajímavý nákupní ceny, musela nakoupit zboží zhruba za 200 000. Začínala, neznala, nevěděla, do čeho jde. Tak nakoupila zboží za 200 000. Různý krmiva, nevím co všechno. Spustila e-shop a ono se nic nedělo. Půl roku nic se nedělo. Pár objednávek, samozřejmě, přišla. Teď jí tam ležel ten sklad za necelých 200 000. Leželo jí tam zboží s omezenou lhůtou trvanlivosti. Takhle to vyhodila oknem. Takže když se rozhodnete jít do toho, že budete prodávat zboží s omezenou lhůtou trvanlivosti, musíte počítat i s tím rizikem, že to třeba neprodáte, když nemáte dostatečný odbyt. Proto se jakýkoliv zboží s omezenou lhůtou trvanlivosti stává tak trochu rizikem. Nejsou to jenom krmiva. Může to být káva, čaje, sypaný čaje, koření, 3 měsíce. Obvyklá lhůta spotřeby v České republice. Tam prostě musíte tlačit na to, že ti lidi to zvládnou za tu dobu koupit. A pokud ten e-shop spouštíte, což znamená, že máte minimum návštěvnosti, což tak jakože bývá, musíte vydat peníze do marketingu, který vám tu návštěvnost třeba přivede. A s tím se pojí vysoké náklady zase. Takže když půjdete do zboží s omezenou lhůtou trvanlivosti, výstraha veliká. Musíte to stihnout prodat za určitou dobu. No a samozřejmě zboží náročný na přepravu. Tady toto je filtrační písek do bazénu, 25 kg a stojí 220 korun. 25-kilový balík pošlete třeba Slovenskou poštou nebo DPDčkem, přičemž ten zákazník vám za něj zaplatí 220 korun. To poštovný, tam se prostě třeba do té 100 nevejdete, ani omylem. Med. Jaký myslíte, že bude riziko toho, když budete prodávat tekutiny? Tak, i když medy se dneska jakoby posílají i v plastu, normálně se dají poslat v plastu, tak bohužel může se to rozbít, vyteče to, znehodnotí to ten balík. To stejný porcelán. Tady to jsou tatami, to jsou podložky do tělocvičen, cvičí na tom judisti. Oni nejsou zas tak těžký, ale ta jedna tatami, metr krát metr. Jo, zase, náročný na přepravu. Takže když vybíráte zboží, dívejte se, jaký budou obvyklý náklady na přepravu. Kontaktní čočky, malá věcička, drahá věcička, vložíte to pomalu do obálky, náklady na opravu nulový. Dá se říct dobrý sortiment na prodej, s ním začínal Vlasta Vávru, který už dneska mezi námi není. Nějaký písky nebo tady ty tatami, vybavení tělocvičen. Prostě když budete prodávat velký nadrozměrné věci, to jsou koneckonců i ty krbový kamna, budou tam vyšší nároky na tu dopravu. Zase, může to něčemu vadit. A o to víc to vadí, když jsou to věci křehké. Příplatky za křehkost, ono jako fungují, nefungují, těžko říci. Vždycky ten přepravce se bude nějakým způsobem chtít třeba z toho vyvlíct. Jo, že to veze tak, jak má. Jsou to zase jenom lidi, ti řidiči. Neví, co se stane. Může jet prudko, může se něco rozbít. Nechala jsem si dopravit flipchart, takovou rýhu tam měl a takovou prohlubeň. No nejspíš proto, že na to spadl nějaký jiný balík. Prostě to je riziko u těch věcí. Jo, takže vybíráte-li zboží, zjistěte si, jaký jsou rizika v případě přepravy. Může se stát, že potom vám ty lidi budou třeba odstupovat od těch smluv, budou vám to vracet, že to je poškozený, vám budou vznikat náklady a pak se stane třeba, že to zabalíte. Protože ty náklady, co vám vzniknou sekundárně s tou přepravou, můžou být opravdu vysoký. Konkurence. Tak,
To je hrozně krásný téma. Já svou konkurenci sleduji 4 největší takový výrazný e-shopy, co jsou k tomu prodeji, co mám já, jakoby k tomu prodejnímu sortimentu. A první věc, co vy můžete udělat, než spustíte jakýkoliv e-shop a sondujete tu konkurenci, je přihlásit se k odběru newsletteru. Nejjednodušší cesta. Z těch 4 shopů, co já sleduji, konkurenčních, jeden mě do dneška neposlal nic, druhý mě poslal na Vánoce garance dodání do Vánoc, třetí poslal mě 2 maily, čtvrtý posílá prodejní maily pravidelně, teďka teda jakoby 10 dnů je ticho po pěšině. Když se můžete z těch chyb té konkurence poučit. E-mailing je jakoby jedna z forem, jak komunikovat opravdu s tím zákazníkem, takže si ho k sobě přitáhnete a moc vás to nestojí. Pokud to ta konkurence podceňuje, vy máte potom šanci třeba v tomto směru profitovat. Pomocí těch e-mailingů vy zjistíte, jak oni komunikují s tím zákazníkem, co vám nabízí, jaký třeba slevy promují. Líbí se vám ten jejich e-mailing? Oslovuje vás to? Ne. Když ho budete dělat stejně, budete oslovovat vaše zákazníky. Takže první věc, chcete-li něco prodávat a máte vytipovaný co, podívejte se na konkurenci, která to prodává, přihlaste se k odběru jejich newsletterů a dívejte se, co vám posílají. A ptejte se, jak bych to udělal jinak, nebo jak bych to udělala jinak. Není to jenom o odběru newsletteru, je to o nákupu. Já nakupuji u své konkurence. A jenom u jedné. Paradoxně jsem zjistila, že platila jsem okamžitě kartou, zboží expedovali až za 2 nebo za 3 dny. Dostali ode mě peníze, dopoledne, dobrý, nestihli to ten den, v pohodě, druhý den čekám, že odesílají. Myslím, že to bylo až fakt ten 3. den. To je zase, vidíte, tady má konkurence rezervu, vy můžete být lepší. Když oni to odesílají takhle pozdě, co vy můžete udělat pro to, abyste to třeba odeslali dřív? Nakupujte u té konkurence, podívejte se, jak vám to zboží přichází, jak to je zabalený. Mají to poškozený, nemají to poškozený? Zkuste u nich reklamovat, jak to bude vypadat. Zkuste jim to vrátit do 14 dnů. Já teda nevím, jak to je u vás. Můžete vracet do 14 dnů zboží? No, tak to je stejné jak u nás. Vraťte jim to, sledujte, co se děje. Vyřídí to takhle? A nebo mají nějaké problémy? V čem pak můžete být vy lepší? No a recenze. Kdo zná Heuréku SK? Heureka SK nebo Pricemania SK? No, vidíte. Určitě tam jsou nějaké formy recenze i na té Pricemanii. A na Heurece SK 100%. Takže když už máte nějakou tu svou konkurenci vyhlídlou, odebíráte newslettery, něco u nich nakupujete, koukněte se do těch recenzí, pokud oni teda jako mají aktivovanou tu službu, ověřeno zákazníky v případě Heuréky, co tam píše ta konkurence, nebo takhle, co tam píšou zákazníci o té konkurenci. Často tam najdete ty slabiny, co oni mají, a můžete se zamyslet nad tím, jestli vy náhodou ten problém nebudete mít taky, nebo naopak. Můžete tady z té jejich slabiny udělat u vás konkurenční výhodu? Typicky lidi probírají zboží skladem nebylo skladem. Dlouhá dodací lhůta. Poslali mi něco jiného, než měli. Klasika. Jo? A konec konců, pokud i vy budete takovou formu recenzí používat, nejenom třeba na Heuréce, ale i na vlastním e-shopu, dívejte se, co vám ti zákazníci říkají. Co vy můžete udělat, aby to bylo lepší? Nenechávejte to takhle v šuplíku. Pracujte s tím. Konkurenční výhody, cenová politika, informační obsah e-shopu. Cenová politika. Ta je hlavně důležitá z hlediska toho, abyste zjistili, jestli cena těch produktů není na tom trhu pokřivená. Co to znamená pokřivená? Že ti prodejci mají tendenci prodávat pod cenou a hrát si na cenové války a nevím co všechno. A největší problém je, když se to týká například jednoho marketingového zdroje, na kterém inzerujete vy. Typicky srovnávače zboží. Tam to může být seřazený podle ceny, například Heureka. První 3 místa oranžový box, to jsou lidi, co mají ověřeno zákazníky a bidují.
pak jsou shopy seřazeny podle ceny. A pokud vy máte například hodně vysokou cenu oproti té vaší konkurenci, tak jste někde vzadu a už ti lidi vás nevidí, už k vám do e-shopu neproklikávají a hlavně se zamýšlí nad tím. Tak když tady ti toto mají třeba, já nevím, za 15 € a tady ten jeden e-shop to má za 25 €, v čem je problém? Sledujte cenovou politiku vaší konkurence. A hlavně tehdy, když jedete přes stejný informační kanály. U srovnávačů zboží jako to je prostě klasika. Pokud generujete objednávky, například hledáte Zoznam.sk, u nás Seznam.sk, tam jako ty ceny nejsou vidět. Když je to Google a posílají takzvaný mikrodata, nebo mají implementovaný mikrodata, tak tam potom je vidět název produktu, cena, kolik je na skladě, kolik lidí hodnotilo, podle toho, co všechno používají. A informační obsah e-shopu. Co to znamená? Dívejte se u konkurence, jaký novinky zavádí, jaký akce pro ty lidi připravuje, jakým způsobem je láká. Má nějaké chyby na tom e-shopu? Má tam třeba kompletní popisky zboží? Nemá kompletní popisky zboží? Lidi se vás mohou často ptát na ty produkty konkrétní, co prodáváte. Samozřejmě podle toho, co to konkrétně je. Hledají vlastnosti. Typicky u mě šampony s keratinem. No, vypadávají mi vlasy. Myslíte si, že ten šampon s keratinem je dobrý? Samozřejmě, ono to v tom popisku je. Přes chat odpovím ano, je to dobrý, trošičku to vysušuje. Podívám se na shopy konkurence, jeden vedle druhého popisek od výrobce. Z těch 4. Jenom já mám svoje originální. A ta paní nakoupí. Takže sledujte informační obsah na e-shopu vaší konkurence. V čem vy můžete být lepší? Co těm lidem dáte navíc? Hlavně slepě nekopírujte. Že tam něco mají, neznamená, že to funguje. Je potřeba tak trošičku si to jako by v té hlavě nechat uležet, probrat to s pár lidma z oboru, jak se na to dívají třeba, a teprve pak třeba tam něco implementovat. A nebo si to otestovat, jestli to fakt funguje. Čo v prípade, keby som napríklad prišiel na to, že konkurencia copypastne moje texty do svojich e-shopov? No, to je hodně veliký problém, na to se mě často lidé ptají. Takže, samozřejmě je to chráněno nějakým autorským zákonem. U nás, předpokládám, že to bude i u vás. Takže v krajním případě máte možnost se jakoby soudit, ale to nikdo nedělá. Trvá to. Co vy můžete udělat? Napsat jim, ať to stáhnou, a případně pohrozit. Ideálně, když to napíše právník. Ono to na některý zabere, hlavně na ty malinký třeba. Ti velcí si s ním hlavu lámat nebudou nejspíš. Pokud se to týká pár položek na e-shopu, tak bych to ani tak moc neřešila. Pokud se to týká větší části a všeho, tam už bych to začala řešit a opravdu minimálně aspoň přes toho právníka. Zkusit, ať vám za pár euro se píše nějaký dokument, že když to neudělají, následky budou takový. Nevím, co všechno. On je totiž problém u kopírování nebo vykrádání jakéhokoliv dat ten, že v případě těch popisků ti vyhledávači jakoby hodnotí tu historii a autoritu těch daných stránek. Pokud je to nějaký menší e-shop, který nejspíš není v tom vyhledávání zas tak unikátní, tak stejně vás to nějak nepoškodí. Ale pokud já mám své popisky a teďka přijde MOL a vezme mi je, tak já budu mít hodně velký problém, i když jsem byla historicky první, protože ten MOL je trošičku větší autorita pro ty vyhledávače než já. A tam už prostě člověk kdy udělá jakoby nic. Ale děje se to. Existují i nějaké formy technické ochrany, že třeba když to skopírují, tak to mají celý černý, nebo vy tam máte svoje odkazy. To se mimochodem děje taky, někdo skopíruje popisky i s odkazy, které jsou na vás, to je úplně krásná verze. To se taky samozřejmě může stát. Ale reálně nějaká účinná forma ochrany proti vykrádání dat v podstatě ještě není. To není knížka, že jo, tu nikdo neopíše. Těžko. Ale na tom internetu je to jednodušší. No. To je takový problém. Takže, když je to větší část, opravdu vyšla přes právníka a zkusit poslat nějaké vyjádření. Na některý to zabere. Na některý jo. Rozvaha.
na začátku podnikání. Úplně jednoduchá rozvaha. A teď přijde další úkol. Když máte ten papír, přehněte si ho na 2 stránky. A teď se vžijte do role, že chcete založit svůj e-shop. Napište si na levou stranu, jaký myslíte, že budete mít náklady. Stačí třeba 4 položky. Vyberte si 4 položky, které si myslíte, že budete mít v nákladech. Tak, dobrý, ukončíme. Co máte, to máte. Nějaké věci tam máte. Teď si k tomu zkuste napsat číslo, i když je střelíte od boku. Kolik myslíte si, že to bude stát v těch eurech? V tom začátku. Kolik do toho musíte dát? Napište si tam nějakou částku celkovou. Nerozmýšlejte nad tím, kolik to. Tak, částku určitě už budete mít. A teď, když se podíváte na tu pravou stranu, pokud jste psali nalevo, tak na té pravé straně jsou vaše příjmy. A vaše příjmy musí být větší než ty náklady, co jste si tam teďka napsali, abyste to pokryli. A teď se do toho trošičku zamotá průměrná hodnota objednávky. Nevím, co tam máte konkrétně teda za čísla, ale teď si představte a vzpomeňte si na ty slajdy předtím, který se týkal ceny zboží. Když bude průměrná hodnota objednávky 500 euro nebo 500 korun a moje náklady jsou takový, kolik já těch balíků musím poslat, abych to pokryla, ale samozřejmě já to pokrývám částečně i z toho zisku. Protože když zboží nakoupíte, pořídíte, tak to je nějaká nákladová položka, teď vy to prodáte, je tam nějaký zisk. Samozřejmě uhradíte tím jakoby ty pořizovací náklady té položky, ale teď vy máte i jiný náklady, které jste si tam určitě napsali. Pronájem, technického řešení, pokud máte pronájem. Teď tam máte správa marketingu, některé režijní náklady typu obalový materiál. A to pokrýváte z toho zisku, ono se to zkracuje. Takže teď, když tam máte tu částku v těch nákladech, představte si, jaká by mohla být průměrná hodnota objednávky. Dáme nějakou univerzální, u nás třeba, když v České republice, když tak vidím, tak třeba 1000 korun bývá, takže děleno 30, nějakých 30 euro počítám? No, dobře? Zhruba, 30, jo. 30 euro, průměrná hodnota objednávky. Kolik těch balíků musíte odbavit? Ta vaše částka, co tam máte, nákladová, děleno 30. Kolik těch balíků musíte poslat, ale to není ještě všechno. A teď si zkuste reálně představit, kolik těch balíků za ten první měsíc, co to spustím, pošlu. No, když nebudete mít peníze na placený marketing, což bývá často problém, tak to bude třeba v řádu jednotek. Další měsíc třeba taky v řádu jednotek. 3. měsíc přehoupnete, možná se do pár desítek, možná. Jak dlouho to bude trvat, než to pokryjete? Půl roku? Rok? Ta rozvaha na tom začátku, kdy vy si řeknete, jaký budou ty moje náklady předpokládaný, by měla následně korespondovat i s tím, jaký chcete mít příjmy. A ještě je dobrý, když tady vidíte nějaký náklady a zisk, když si náklady uděláte krát 2 a zisk si uděláte děleno 2. Protože ono to většinou bývá úplně jinak, než si to namyslíte. Často ty náklady jsou vyšší a ty příjmy jsou nižší, protože třeba vás začne tlačit konkurence těmi cenami, vy se necháte zlákat tou cenovou válkou a slevňujete a ono se to nevrací, protože třeba se vám nechce pracovat s tím zákazníkem, protože to hrozně dlouho trvá. Počáteční rozvaha, když si se píšete ty náklady, co máte na tom začátku, na tom vstupu, případně jaký budou asi přibližně ty měsíční, by vám měli ukázat, kolik toho vy musíte vygenerovat, abyste fungovali. A pokud to nejste schopni generovat, nebo si nevěříte, musíte mít tu rezervu, abyste to vydrželi. Podnikání, ať už je to provoz e-shopu, či cokoliv jiného. Jako komu se podaří hned na začátku jít směrem, že bude v zisku? To je problém všude. Jo, co to tady mám? Nezmínila jsem. Kapitola 1, strana 21 až 23. O těch informacích mluvím i v té své knížce. Co se týče blok 1 finanční plán, bylo tam zmíněno něco jako e-shop kurz, což je online vzdělávací materiál, tak o tom taky hovořím, v tom online vzdělávacím materiálu.
při provozování e-shopu, respektive ještě před jeho spuštěním, si vždycky vybíráte doménu neboli adresu, na které ten váš e-shop poběží. mol.cz, alza.cz nebo alza.sk, pilulka.sk. Jo, to je jakoby název, adresa vašeho e-shopu, kde ho chcete mít uložen. A často se zde dělají veliké chyby. Nebo veliké chyby. Jsou to chyby, jsou to informace, s kterými byste měli pracovat. Tropikliberec.cz. Tady je slovíčko Liberec, což je název města. Já si založím třeba tropiktrnava.sk. Teď celý ten svůj biznis přestěhuji do Bratislavy, ale v doméně mám Trnava. Někteří zákazníci si to budou spojovat s tím, že jsem v Trnavě, ale já už tady nejsem. Takže když vybíráte název domény, pokud je to možné, nedávejte tam ten lokální název, kde zrovna sídlíte. Pak to bude ty zákazníky mást. A je tady ještě jedna taková věc. tropik-liberec.cz anebo dohromady tropikliberec.cz. Pokud ten název domény lze napsat jak bez pomlčky, tak s pomlčkou, zaregistrujte si obě dvě verze. Pokud zjistíte, že ta doména je obsazená, ta je v té jedné verzi, nechoďte do té druhé. Ono se pak může stát, že ten dotyčný, co má tu druhou doménu, vás pak osloví a řekne vám, za 3000 euro prodám. Spekulace s doménami. Jo, takže pozor na pomlčky, jsou to potvůrky. 7 psů. 7 psů. 7 nebo 7 psů. Zase, obě dvě verze. Tady zrovna, toto jsou všechno reální e-shopy. Jo, toto nejsou vymyšlené názvy. Nastavit přesměrování, ať to všechno míří na jedno, ať vám to někdo nevykoupí a pak vám to třeba nechce spekulativně prodat. Příkladem je třeba Sport obchod, český velmi úspěšný e-shop. Variantu s pomlčkou má úplně někdo jiný, než variantu bez pomlčky. A pak je problém, třeba někdo zadá omylem sport-obchod.cz a vyběhnou mu stránky konkurence. Mám klienty, kteří takhle na to dojeli. A největší problém je ten, že ta konkurence si tam otevřela úplně stejný sortiment na té doméně. Prostě podvádíte zákazníky. Tady se někdo možná snažil o to nacpat tam co nejvíc klíčových slov, jenomže to způsobilo, že ten název je příliš dlouhý a ještě pomlčky. A zaregistrujte to bez pomlček. Tam je tolik kombinací, že to není možný. Fashion Taste Shop. Kolik lidí umí reálně opravdu anglicky? Já žiju v České republice, vy žijete na Slovensku. Proč těm lidem dávat anglické názvy, když chcete prodávat na Slovensku? No a když z toho máte hlavu takhle, vymyslete si svůj název abstraktně jako já, Palelo. To se jednoduše vysloví. Když někomu řeknu Palelo, tak to hnedka napíše. Varianty s pomlčkami zde moc neexistují. Maximálně, že by místo CZ někdo si zaregistroval EU nebo com. Com je, myslím, zaregistrovaný. Ale já nemám ambice prodávat mezinárodně. Jo, takže když vybíráte název domény, vemte v úvahu tady tyto faktory. On jich je ještě víc, ale toto jsou takový jakoby důležitý. Úplně nejjednodušší test je, napište si ty názvy, zavolejte známýmu. Čau, mám tady název www.palelo.cz. Slyšíš to dobře? Napiš to na papír. Já přijedu se podívat, jak to vypadá. No a když přijedete a bude to napsaný blbě, tak možná je lepší použít trošku jinou doménu. Protože zákazníci si mohou mezi sebou ty informace sdělit po telefonu, že jo? Zavolají si, řeknou, nakupovala jsem tady, bylo to tak a tak, jo, píšu si. Bůh, napíše to jináč. Ja len ak môžem do toho doplním jeden príklad zo života, že my sme v Websupporte svojho času vyberali doménu pre maďarský trh. Trvalo nám to asi mesiac, kým sme našli spomedzi tých 150 rôznych názvov ten správny, ktorý nám bude vyhovovať, a tým sme ho zaregistrovali, pretože buď to, čo sme chceli, nebolo dostupné na doméne .com, websupport.hu bol už dávno obsadený a proste nepredajný, alebo sa to zle vyslovovalo, alebo tam boli pomlčky,
alebo presne toto, čo tu pani Miklašková rozprávala, tak presne preto to sme mali asi 150 názvov a mesiac sme sa tým prehrabávali, až potom sme sa dopracovali, aha, tak OK, toto zaregistrujeme a do tohto pôjdeme. To platí i pro weby obecně. Jo? Můžete mít svůj nějaký blog nebo něco a prostě třeba se vám to nějakým způsobem zajímavým rozjede, máte tam vysokou návštěvnost, někdo vás osloví kvůli reklamě, tak je dobrý to řešit i u těch webů, nejenom u těch e-shopů. Obecně u firemních stránek vždycky. No, další věc, kterou je nutno vzít v úvahu, je oddělování financí. Minimálně osobní finance, firemní finance. Neposílat to všechno na jeden účet. Je to úplně jednoduchý. Ale když už těch financí, těch firemních máte víc, nebo máte víc zdrojů, nejenom e-shop, je vhodný prostě mít těch bankovních účtů víc. Když budete mít smlouvu s přepravcem, dobírky vám posílá na nějaký účet. Ten účet mu vždycky dáte. Můžete mu dát účet, který máte věnovaný e-shop. Pak můžete mít bankovní účet, který budete věnovat například, já nevím, když budete mít kosmetický studio, budete tam prodávat třeba nějaký laky na nehty, kosmetiku, tak druhý účet se může například týkat těch kosmetických služeb. A posíláte tam finance z těch kosmetických služeb. O co jde? Vy krásně vidíte, nejenom už v účetnictví, ale minimálně na tom účtě, jak vám ty finance plynou, kam chodí, nechodí. Když to máte v jednom kutlochu, tak to mícháte dohromady a vlastně nevíte, z které té přihrádky berete. Když si to takhle rozdělíte, tak máte mnohem větší přehled. A zejména je to důležité kvůli státu. Když jste plátci DPH, odvádíte každý měsíc DPHčko. Třeba. V České republice to tak je, když se zaregistrujete, jste měsíční plátci. Po 2 letech si můžete žádat o čtvrtletního. Tak vždycky pro každého je na konci toho měsíce jakoby hrozně velká rána, když zjistí, že má odvést na DPHčku několik desítek, stovek tisíc. Ježišmane, kde to vezmeme? Je dobrý ty finance odkládat průběžně na ten účet, který používáte třeba k platbě DPH. A pak samozřejmě ke státu, zdravotní, sociální, za zaměstnance, není to všechno. Ta struktura může být různá, ale základ je oddělte osobní od firemních. Neposílejte si na osobní účet, já nevím, peníze, nějaké formy podnikání. No a marketing. Typická situace. Chci prodávat, nakoupím to, tady si vyberu tento pronájem, tam to dám, zapnu a nic se neděje. Něco se neděje. To je i u těch krmiv konec konců bylo. Podceněný marketing na začátku. Marketing, ale je jedno, jakou formu využijete, slouží k tomu, že vám přivede relevantní návštěvnost. To znamená, že ta návštěvnost nakoupí. Nakoupí. Buď hned, nebo později. To je úplně jedno. No, ideálně hned. Ať ty peníze jsou doma. K tomu má sloužit marketing. Pokud děláte marketing, máte veliký trafik na ten e-shop, což znamená, že vám tam chodí vysoká návštěvnost, ale nenakupuje. Je někde problém v tom marketingu. Někde je problém. Kde? Vstupní stránka. Ti lidi se dostávají na něco, co je neoslovuje. Když spustíte e-shop, prostě bez toho marketingu to nepůjde. E-shop, čerstvě spuštěný, nemá návštěvnost. Mizivou návštěvnost má. A vy tam tu návštěvnost musíte nějak dostat, aby objednali. Z těch e-shopů, co vidím já, průměrný konverzní poměr 2%. Konverzní poměr vám vlastně říká, kolik lidí v případě e-shopu nakoupí z těch, co přišli. Když se vychází teda z Google Analytics, tak je to návštěva, což není automaticky jeden zákazník, ale když máte prostě 100 návštěv, 2% konverzní poměr říká, že ze 100 návštěv nakoupí 2 nebo 2. Jo? Když spustíte e-shop, tak za den se stane, že vám tam přijde 1 návštěva, 2, 5. A když je průměrný konverzní poměr, to, co mám já, jo, může to být různý, je to prodej sortiment různý. 2%, za den mě tam přijde zhruba do těch 5 návštěv, to děleno 5, jednou za 20 dnů objednávka, to je hodně slabý. Takže musí přijít na řadu nějaká forma marketingu, často je to placená verze, typu srovnávače zboží, které jsou relativně levný, ale nefungují na všechno.
nebo pro klikové kampaně, které jsou jakoby dobře výkonný, když to dobře nastavíte, ale stojí hodně peněz. Marketing, který vám přivede relevantní návštěvnost, na začátku stojí peníze. Prostě jako nespustíte e-shop a přijdou objednávky sami od sebe. Nejde to. Musíte tam tu návštěvnost dovést. Ale nejlíp relevantní návštěvnost. Častý dotaz zní, co mě lidi posílají, jaký technické řešení vybrat. Máme jakoby 4 základní skupiny. Jsou to pronájmy, spustíte i hned, platíte měsíční poplatek. Pak jsou jakoby krabicová řešení, že vy si za nějakou částku koupíte řešení a to používáte, pak už nemáte relativně žádné investice. Nebo jsou open source, to jsou otevřená řešení, která si můžete upravovat na míru pomocí různých pluginů. A pak jsou čistě řešení na míru, který vám někdo napíše od nuly. Pronájmy a krabicová řešení často volí začátečníci. Ono je to relativně levný a hlavně u těch pronájmů máte jakoby support, podporu. Takže vy, když něco nevíte, jak nastavit v tom e-shopu, pošlete tiket, odpoví vám. U krabicových řešení tam je to trošičku problém, protože ten support tam často chybí. Tam už si můžete třeba připlácet za to, že se na něco ptáte. Nevýhoda u těchto 2 řešení je ta, že je nejde nějak moc rozšiřovat často. Pronájmy mají prostě nějaké moduly, v kterých vy jedete a prostě když chcete nějakou úpravu na míru, tak může být buď to hodně drahá, anebo vám řeknou, že to nejde realizovat, protože by to mohlo narušit ostatní e-shopy. Krabicová řešení, zhruba podobně. Open source, ty jsou v tomto jiný. Ty vy si můžete upravit, jak chcete. Tam těch pluginů je hodně, používají to na celém světě lidi. Typickým zástupem je Presta, Magento, Zencard, ano. Ano. U open source je nevýhoda ta, že vlastně vy potřebujete programátora, který to bude s vámi dělat, nebo sami musíte být tím programátorem. A slýchávám často od lidí, co to mají, že když tam těch pluginů mají hodně, tak se to sype. Jo, že to tak jako nabobtná to řešení, že pak tam jako vznikají různé chyby. No a řešení na míru, to je zase finančně velmi drahý. Do toho prostě začátečník nepůjde. To si často, řešení na míru si často nechávají zhotovit fakt velký shopy, který potřebují nějaký specialitky, kterým běžné řešení neposkytne. Firem, který to dělají, je spoustu. Kterou zvolit, to už je na daném člověku, na nějaké té analýze, co tam potřebuje, kolik za to chce dát. Myslím, že tady byl nějaký dotaz k dropshippingu. Kde hledat dodavatele? K tomuto bych ráda navázala, k tomu dropshippingu. Dropshipping vlastně je forma, kdy vy objednáváte zboží u dodavatele, nebo respektive máte e-shop, někdo objedná, vaše objednávka putuje do systému vašeho dodavatele zboží, on to posílá vaším jménem. Některé ty formy toho technického řešení typu pronájmu, krabice, nepočítají s těmi můstky, které budou schopny takhle tu komunikaci řídit technicky. Některé pronájmy to mají zpracované například na veliký dodavatele, jo, co tady jsou. Ale když už chcete dropshipping, zjistíte, že tento dodavatel má perfektní zboží, je ochoten vám to zajistit, výborný, ceny vám zajistí, budete mít z toho super zisk, ale ztroskotáte na výběru technického řešení, protože v tom pronájmu vám to nenaprogramují, tady tu komunikaci, a do řešení na míru nemůžete jít, protože to zase drahý. Kde hledat dodavatele, kteří jsou ochotní vám zajistit dropshipping? Kolega ví, jsou nějaký katalogy, že jo? Svižně.cz, svižně.cz, katalog dodavatelů dropshippingu, svizne.cz. A samozřejmě potom lze ve full textu hledat dropshipping dodavatel, třeba zadat frázi. Alternativou dropshippingu je přeposílání objednávek, což znamená, že ty objednávky od toho vašeho dodavatele chodí jeho jménem.
U vás se zákazník objedná, vy to přepošlete dodavateli nějakým způsobem a on to odbaví ale pod svým jménem, pod svým brandem. Vy tam nefigurujete. Provozní záležitosti. Co je společné všem podnikatelům? Účetnictví, daně, právo. To je odlišný stát od státu. Minimálně k právu říkám. Všeobecný obchodní podmínky. Základ. V České republice Česká obchodní inspekce zkontroluje e-shopy na dálku. První, na co se koukne, všeobecný obchodní podmínky. U nás teďka byla v roce 2014 vyšel v účinnost nový občanský zákoník. Já ještě dneska, rok poté, nacházím e-shopy, který mají VOPčka, mají tam paragraf 53 odstoupení od kupní smlouvy. Když dneska je to nějaká 1800 něco, nevím. Jo? Jsou k dispozici i různé vzory, minimálně v České republice jako jsou. Ty vzorové obchodní podmínky má je APEC, má je D-test. Možná jako by to první zalepení dobrý. Ale když máte třeba ten dropshipping, tak jako ty vzorovky vám nepomůžou ani omylem. Jo? Nebo to přeposílání objednávek. Tam prostě musíte jít za právníkem, ať vám to nachystá na míru a zjistí, jaký máte podmínky. Nesnáším poštu, nechci ji nabízet. Existují skupiny lidí, zákazníků, kteří prostě berou Českou poštu a předpokládám, že i tu slovenskou jako základ historicky. Takže objednávají často tak, že hledají tu poštu, že ho vyloženě vyhledávají. Co se stane, když vám tady ten přepravce bude chybět? No, nenakoupí. Tuhle mi volala paní, chtěla si objednat telefonicky, po telefonu a říkám, mám tady Gajs a mám tady Českou poštu. Co to je Gajs? Tady dole astratex.sk, Alza.sk, Vaše sosovky SK, Pilulka SK, Martinus SK, velký shopy, které jsou v češtině jakoby na CZ-ku. Všichni mají slovenskou poštu i Českou poštu. A určitě ví proč. Ta pošta je totiž historicky zakořeněná. Samozřejmě, můžou se najít odvětví, segmenty, kde třeba nebude potřeba ta Česká pošta, ale všeobecně, když za mnou někdo přijde a podívám se na to zboží, říkám, vemte si tu Českou poštu jako základ. Ty lidi to znají. Má hodně poboček, vy to tam můžete odvízt kdykoliv, protože těch poboček je hodně. Spediční firma dobrý, se zákazníkem se často nahání, teď třeba si nesednou termíny, nevím co všechno. Takže Česká pošta jakoby považuji za základ u většiny e-shopů. Předpokládám, že Slovenská u vás to bude taky to stejný. Slovenská pošta do pár gramov má monopol, že môže iba ona posielať listy. Až tak. Až tak. Hej, ale tak liberalizácia trhu aj v tomto nejaká je, čiže dá sa očakávať, že tam bude posun, ale to je ako. Možno asi preto, tie e-shopy, lebo vaše šošovky Malinká. tieto aktivity preto ja myslím, že Rakúšania, ale to o tom myslím. No každopádne, kde som zachytil takú informáciu, že na Slovensku až, neviem, či 70 alebo koľko percent sú dobierky. A také predpokladám, že to budú hlavne dobierky zo Slovenskej pošty a nie kurierské dobierky. Tak, řeknu zde jeden příklad za všechno. Jeden e-shop měl svýho času InTime, UPS, Gajs. Rok jsem je tlačila do České pošty. Nasadili Českou poštu, 50% převzala jakoby všech těch balíků. 50%. Říkám, o toto všechno, vy jste se ochudili ten rok předtím. I to se může stát. Veřejný telefon, můžou se vám dovolat. Takže, když už vylepíte ten telefon na tom e-shopu, lidi se vám musí dovolat. Problém nastává, když máte zaměstnání od toho e-shop. Oni vám budou volat kdykoliv. Klidně i o víkendu zavolají. Když ten telefon prostě musíte zvednout. A když ho nezvednete, tak minimálně volat zpět aspoň. Jak byste se tvářili na to, kdybyste volali někam, že si chcete něco objednat, teď se nedovoláte. Zkusíte to jeden den, druhý den. Nedovoláte se. Jako to nepůsobí důvěryhodně. Když se teďka podíváte na můj e-shop, mám tam vyvěšený z důvodu technické údržby telefonní linka nedostupná.
protože toto je z mýho e-shopu. Skladem expedujeme ihned. Tady je vyjádření slovenského zákazníka. Super, široký sortiment, posílá to z Brna, ale bylo to doručené pozdě. Ale hlavně, že to bylo skladem. Minimálně v České republice zakotvený, že když to mám skladem, tak to pošlu během jednoho pracovního dne. Tady vidím, že i slovenský zákazník jako nechápal, proč mu to došlo tak pozdě. Jo, takže když už chcete mít něco skladem a napíšete to tam, tak to musí platit. Mně se třeba stane, jsem tam, to je fakt jednotky za rok, že mi zákazník zavolá a zeptá se, prosím vás, máte tady tu mast opravdu skladem? Říkám, ano, já mám na e-shopu reálný stav skladu. Ti lidi se ptají. A pak, když si přijde pro zboží, tak řekne, no víte, já jsem si objednával kolo, měli to skladem, a pak mě volali za 3 dny, že to skladem nemají. Jako může se stát, že nějaký importy, když to posíláte z Pohody, ty skladové zásoby do toho e-shopu, nebo z nějakého jiného účetního systému, či jiného informačního systému, že tam je nějaký zpoždění, když to synchronizujete jednou za den. Jo? Může se stát, že pak tam jsou nějaký takový krpy, jo? Ale obecně, prostě, když to máte skladem, tak to fakt musíte mít skladem, jinak ty zákazníky naštvete. A tady je to s tou konkurencí, jak jsem mluvila na začátku. Koukejte se, jak zákazníci hodnotí konkurenci. Co jim na nich vadí? Poměrně malý shop dělá vše na koleně, hodně amatérský. Neposílá data pro sledování zásilky u pošty. Dneska přepravci mají svoje aplikace, kde se zadá číslo balíku, vyběhne vám, kde ten balík zrovna je. Zase, když vybíráte technické řešení, může se stát, že nemůžete třeba editovat automaticky e-maily, takže vy tam tu informaci nebudete moct ani vložit. Všeobecně základem je, že když už tu možnost máte posílat ty data o sledování zásilky, posílejte to. I kdyby se tam dali ručně. Jednak ten zákazník, když se přihlásí, klikne na ten odkaz, tak ví, kde ta zásilka je, zjistí to. Jo? Ono se potom může stát, že vy mu, dobře, pošlete balík, nepošlete ten trackovací kód, teď se 3 dny nic neděje, zákazník volá, kde ten balík je? A vy se musíte koukat do systému přepravce, co se tam děje. Takhle ho na to můžete odkázat. A nebo ten zákazník se může podívat už přímo sám a zjistí to. Jo? Zákazníci většinou, když nejde balík, tak první, co udělají, je, že volají vám. Ale ta chyba nemusí být na vaší straně. Zpráva e-shopu. Toto je jedna klientka, co jsem měla. Říkám, paní, vy to máte tam toho až moc, to je nepřehledný. Česká pošta, základ. To byste měla mít někde víc na vrchu. A omezte tady Heureka uloženka. Tady se rozklikla, tak tam vyjeli všechny pobočky České pošty, protože uloženka, respektive Heureka Point, posílá zboží i na všechny pobočky České pošty. Říkám, vy to dublujete. Říkám, nestává se vám, že vám lidi třeba volají, že tam nemůžou něco najít. Jo, tuhle mě volala paní, že to chce poslat přes Českou poštu a nevidí ji tam. Ale ona ho tam měla. Ti lidi se v tom ztratili prostě. Jo, ta nabídka dopravy platby v tom košíku by měla být přehledná. Vyházejte z toho, co je zbytečný. A tady ještě navíc, ono to není moc vidět, ty kolečka, jsou vidět takzvaný nespárovaný platby. Co to znamená? Když kliknu na DPD Slovensko, tak by se měly objevit pouze nabídky platby pro DPD Slovensko a ne všechny ostatní. Jako ty lidi můžou klidně zkoušet klikat na něco jiného, protože to není aktivní, není to jakoby ta spárovaná platba. Pak vám budou volat, že jim to nejde vybrat. Takže nabídka dopravy platby v košíku by měla být ideálně přehledná. Nedávejte tam toho moc. Jo, 2 dopravci jsou takový základ, stačí pro ten začátek. A k tomu odpovídající způsoby platby. No největší průšvih, paní to měla taky, některý ještě to dělají taky, že tam napíšou Česká pošta do 2 kg, Česká pošta do 10 kg, Česká pošta do 20 kg. Teď já mám v košíku zboží, vejdu na stránku dopravy platby a říkám, tyjo, kolik to váží? A říkám, nevolají vám ti lidi? Ona říká, jo, občas volají, že neví, co mají vybrat. Říkám, to musíte mít hmotnostní limity, ale nastavený ve shopu. Víte, to se děje. Co se týče těch hmotnostních limitů, zase to vychází z takové té analýzy toho zboží. Když máte zboží nějaký nadrozměrný,
respektive hmotnostně nadrozměrný. V tom e-shopu byste měli počítat s těmi hmotnostními limity a už vybírat technické řešení, které vám umožní měnit cenu dopravy podle hmotnosti zboží v košíku a pracovat s ním od začátku. Zrovna tady ta paní, říkám, nasadíme hmotnostní limity. 400 položek. Já to mám ke 400 položkám dopsat hmotnosti. Říkám, no budete muset. Ty lidi vám pak nenakoupí, oni neví, co mají vybrat. A nebo vám budou volat, budete dělat z práce. Takže jeden den musela věnovat tomu, aby tam ty hmotnosti doházela. Filtry. A filtry u zboží. Na začátku tady jsem se ptala, tričko červený, velikost 36, dlouhý rukáv. Lidi občas hledají produkty podle nějakých parametrů. Jo, to vzejde jednak z nějaké analýzy klíčových slov, jo, kdy prostě ten konzultant nebo ten, kdo to zajišťuje, prostě vytáhá, jaké fráze jsou nejčastěji hledané. A podle těch parametrů navrhne například, jaké by mohly být filtry na e-shopu. Ti lidi potom s nás jakoby nakoupí. To je první krok. Zjistit, jaký jsou ty parametry zboží a jestli je vůbec lidi podle nich hledají. Druhý krok je nějaký samotný zapracování do toho e-shopu. S tím by měl často pomoct nějaký UX designer. Protože když to potom děláte třeba sami, spolehnete se třeba na to, co vám nabízí technické řešení, může to dopadnout takhle. Tady, toto je český e-shop, prodává oblečení na zumbu, ale má zde barvy. Black, green, lemon, raspberry, vícebarevné, yellow, jednou začíná velkým písmenem, jednou malým. No prostě já jsem třeba 50letá paní, které se zalíbila zumba, ale já neumím anglicky. Co to znamená? Jo, takže s filtry zboží je potřeba pracovat uvážlivě. Měly by tam být názvy, které lidi hledají. A hlavně měly by tam být, pokud to lidi podle toho hledají, víc konfekce. Tam se to používá nejvíc. Například barví je třeba vhodné vizualizovat pomocí těch čtverečků, že tam vidíte tu barvu. Jako lidský mozek s nás reaguje na nějaký symboly, obrazce, než na ten text. Takže práce s filtry zboží měla by být uvážlivá. A ne všechny technické řešení to umí. To je druhý problém. Jo, vyberete si řešení, které to neumí. A nebo za příplatek. Za hodně velký. A webová analytika. Největší kámen každého e-shopu. No. První skupina zákazníků nemá vůbec nic. To je svým způsobem tragédie. Druhá skupina zákazníků aspoň nějaký to UA pomlčka něco vloží do e-shopu, takže jako něco tam leze v té analytice. Pak je třetí skupina zákazníků, která nějak si to třeba možná nastaví, anebo spíše osloví někoho, kdo jim to nastaví. Základem každého e-shopu je webová analytika. Toto je Google Analytics. Pohled do statistik Google Analytics, kde vidíte zdroj, seznam, Google, přímá návštěvnost, Heureka, návštěvy, kolik nových návštěv, míra okamžitého upuštění, ale tady počet objednávek a tady je vidět i objem. Tomu se říká takzvaný elektronický obchod. Jo? V analytikách webových si můžete zapnout elektronický obchod a vám to potom bude měřit objednávky na e-shopu. Ale podmínkou je, aby na tom e-shopu byl zpracovaný v konečné stránky objednávky skript, který ty informace bude do toho analytiku posílat. Jako tím, že vlezete do záložky v případě Google Analytics správce, záložka měření tržeb elektronického obchodu a zapnete ano, ještě neznamená, že tam něco uvidíte. Ale toto je všeobecně základ pro jakýkoliv e-shop. Měřit objednávky přes webovou analytiku, zjišťovat, z jakých zdrojů lidi chodí, jestli je to ze seznamu, z Google, nebo z těch srovnávačů zboží, který zdroj je výkonnější, který míň. Ono je to nutné i k vyhodnocování jakýchkoliv kampaní. Když si spustíte proklikové kampaně, jsou takový ty inzeráty třeba na Google, první 3 pozice, tam svítí tam slovíčko reklama, takovým obdelníčku. To jsou ty proklikové kampaně. A přes tu webovou analytiku se dá perfektně měřit, kolik, jakou návštěvnost vám to posílá, jestli objednává. Jaký produkty objednává. Jak dlouho na tom webu je. No, některé metriky jsou trochu sami o sobě zavádějící, ale minimálně ten základ, měřit ten elektronický obchod, je tam na místě. Já když nastavuju Google Analytics pro e-shopy, tak tam mám checklist, co všechno je potřeba nastavit.
Prvně to začíná tím, že se klienta ptám vlastně, jaký jsou jeho obchodní cíle, co se děje. Protože je rozdíl, když máte e-shop, který jede velkou obchod, malou obchod třeba, a e-shop, který jede jenom čistě malou obchod. Když máte velkou obchod, malou obchod, tak je vhodný, když to v těch analytikách vidíte. Protože jakmile začnete míchat tady ty objednávky dohromady, tak máte vysokou průměrnou hodnotu objednávky, hodně vysoké tržby a vy nepoznáte, co je od koho. Ale ono se to dá v těch analytikách rozlišit. Jenom je potřeba úprava toho měřícího skriptu. Pak se v těch analytikách můžete sledovat i průchod košíkem, když máte více stránkový košík. Jo, vy sledujete první stránka na košíku, doprava, platba. Druhá stránka fakturační údaje, třetí stránka odeslání objednávky. Vidíte, v jakém kroku ty lidi utíkají, nebo ty návštěvy. A kam utíkají. Dá se pomocí toho zjistit plno zajímavých věcí. A na závěr, nevím teď, kolik máme času, jak to vypadá. Tak akurát. Ty otázky vaše. Dropshipping, dodavatelé, kde hledat? Svižně.cz, tady kolega, katalog. Produkt, který není vhodné prodávat na e-shopu. Co by vyloženě nešlo prodávat na e-shopu? No. Do čeho bych nešla určitě? Asi bych vycházela zase z nějaké analýzy těch parametrů, co tam bylo na začátku. Do těch produktů bych nešla. No, samozřejmě dost špatně se prodává na e-shopu něco, co lidi neznají. Něco, co je novýho. Tam musíte jakoby hodně investovat do marketingu, abyste to mezi ně dostali. Jo, takže jakákoliv nová věc, novinka na trhu, která není známá, může s tím být hodně veliký problém. Do takových věcí. No a keby sme tú otázku rozšírili napríklad tak, že či je nejaká cieľová skupina, pre ktorú e-shop nie je vhodná platforma. Existuje podľa vás nejaká taká skupina ľudí? Já si teď nevím představit, co by tam nebylo vůbec vhodný. No, možná nějaký dorty, takové ty věci potravinářského charakteru dělané na míru. Tam by to bylo asi hodně náročný na spracování té objednávky. No, ja som práve taktiež asi 7 rokov dozadu videl, že to robila torty so špeciálnymi polevami z potlačov. Jo, Neviem ako, ale tak. Možná tady s tím by byl asi trochu problém, ale jako neumím si teď představit něco, co by tam přímo nešlo, nic mě nenapadá. Napadá ti něco? Že jo, to těžko říct v tuto chvíli. Nahradí shopy kamennou prodejnou. Řekla jsem ne na začátku, myslím si, že ne. Ne. A je nutná registrace do e-shopu? Proč? Za mě není nutná. Proč? Jako jsou e-shopy, které vyžadují. Často buď to neví proč, anebo to dělají proto, aby vás potom mohli líp trackovat přes ten Google Analytics. Ono tady jde sledovat, jak se chová návštěvnost, co je registrovaná na e-shopu a přihlásit se k účtu, a návštěvnost, která není. Jako pomocí těch analytik lze o té návštěvě, když je to zaregistrovaná, dá se tam posílat, třeba přes vlastní proměnné se tomu říká, informace, co ta návštěvnost dělá. Jo, tak možná proto někdo přistupuje k tomu, že je registrace povinná. Ale všeobecně na co? Na co? Proč se tomu zákazníkovi stěžovat? Pamatovat si x přihlašovacích údajů. Někdo to řeší tím, že má automatické registrace, Bůh s objednávkou vám přijde e-mail, vytvořili jsme vám automatickou registraci. Jako taky jsou takový, ale za mě povinná registrace ne. Ne. Kdo ten dotaz měl vlastně? Ja som mal. Vedlo vás k tomu něco konkrétního? Nebo jenom jste chtěl slyšet názor? Na e-shope tcháni rádi, že by chceli mať registráciu, ja som nevedel, že prečo, a že vlastne kvôli tomu, že neskôršie by tam dali nejaké zľavy pre vedúcich zákazníkov, ale to by prišlo ako taký krok navyše. By mohol odradiť, aby tam ešte registrovali pro nejaké výkyny. To byste musel vykomunikovat s těmi lidmi jinak. Podívejte se, když už máte toho zákazníka jenom v databázi, tak vy s ním můžete komunikovat pomocí těch e-mailů, že jo? A v některé té fázi můžete mu nabídnout ty lepší ceny. Jo? Jde to taky. Viem, že snowboard online tam predávajú už také veci snowboardové mal, že keď tam nakúpi človek už viac ako 5 krát, tak má 10% zľavu. A viem, že dosť tá kamera to objednáva aj tak, že sa to pritiahlo, tak som si to mohlo ísť, ale...
Zkuste to na týden, nebo já teď nevím, jakou máte návštěvnost za počet objednávek. Ono, čím menší návštěvnost objednávky máte, tím delší dobou to musíte měřit a testovat. Zkuste to třeba na týden, na měsíc a uvidíte, co vám to udělá s tržbami. A ideálně, když máte jakoby 2 verze těch e-shopů a na jednom podle toho, kam ta návštěvnost spadne zrovna, to máte, na druhé ne. A pak to porovnáte mezi sebou, jako AB test. Jo? Ale těch e-shopů, co mají povinnou registraci, já jsem teďka hrozně dlouhou dobu žádný neviděla. A určitě to není jen tak. Povídejte. Premýšľam, že keby si niekto chcel založiť z týchto ľudí, čo tu sedia teraz e-shop, a ktoré, keďže ten rozpočet bude zrejme na začiatku taký minimálny, z hľadiska marketingu, ktoré sú podľa vás také hlavné formy, do ktorých sa oplatí ísť, že proste bez nich sa to veľmi ťažko robí? To nelze říct nějak jakoby univerzálně. To nejde říct, že bez toho to nejde. Jako takhle, jedna věc, jo. E-mailing. Jo, to by měli dělat opravdu za mě všichni, protože to je levná forma, jak zpětně získávat zákazníky. Ono totiž přivedení zákazníka na e-shop přes třeba ten placený kanál vás stojí peníze. A když potom s ním dál nepracujete, tak znovu platíte za to, abyste si přivedli nový návštěvníky. Ale když s ním pracujete pomocí toho e-mailingu, kde vás teda něco stojí třeba pronájem té platformy, podle toho, kolik máte kontaktů v databázi, tak potom vám se jakoby ta investice vrací. To říkali Vlasta Vávru. Môže pri tom to riziko, že to končí ako spam? Na druhej strane otázka je, že aké s tým máte náklady, lebo tie e-maily už Ale raz že máte. či to má potom vlastne prehľad? Podívejte se, pokud si koupíte databázi s 5000 kontakty, tak to skončí ve spamu 100%. No. Ale pokud u vás člověk nakoupí, učiní objednávku, přijde mu ten automatický mail, tak mu pak pošlete znovu. To jako do toho spamu, tam není vysoká šance, že to vlítne do spamu. Ale ešte mi napadlo, že pri tých newsletteroch som zachytil takú diskusiu, neviem, či je to už v polohe, či je to ešte v polohe diskusie, alebo či je to nejak uzákonené, ale že či je to posielanie newslettera opt-in, alebo ale viete, že či to tam máte by default, že súhlasím, či to tam môžete mať, lebo ak ten človek nesúhlasí s tým, a vy mu to budete rozosielať, takéto ponuky, tak vlastne spamujete a môžete sa dostať do konfliktu so zákazníkom. Ano, vy musíte mít souhlas od těch zákazníků k tomu, abyste je mohli kontaktovat. Ten souhlas vám mohou dát už při té objednávce. Jo? Může to být už přímo při té objednávce. Samozřejmě, když nakoupíte databázi, tam napíšou, jo, máme souhlas příjemců, není co všechno, ale tu databázi před váma nakoplo x lidí, oslovilo, vy nevíte, co tam je za kontakty, není co všechno. Tam jako ten problém je, do toho bych v životě nešla. Ale když máte svoje lidi na e-shopu s objednávkami, které tam jsou, tak jak ten souhlas můžete získat? Většinou se stává to, že v tom košíku je, chci dostávat nějaké informační e-maily. Moc to nefunguje. Nebo, když už pošlete ten automatický mail, že objednávku jste přijali, navažte na to druhý automatický mail, kde zákazníkovi napíšete, můžeme vás kontaktovat jednou za 14 dnů, posíláme to. Pokud to nechcete, klikněte na tlačítko, nesouhlasím s odběrem. A takhle to sekundárně očistíte. Jako v tom košíku to mají všichni. Jo? A ti lidi to nezaškrknou. A nebo to dělají naopak. Nesouhlasím se zasíláním a zatrhněte, jo. Prostě jako udělají to naopak, tu negaci tam jakoby zmíní. A nebo to udělejte naopak. Prostě tam už je teda nutný nějaký napojení, buď to na nějaký ten nástroj na rozesílání mailu, kam vám spadnete kontakt a následně vznikne jakoby kampaň, která na něho jde s tím e-mailem. A nebo je to v tom e-shopu, jo. Když se ho sekundárně zeptáte, jestli můžete posílat, ale nesmíte se ptát jako, že můžeme vám posílat nabídky, pokud ne, odhlašte se. Napište tam, jak často, co posíláte, nevím co všechno. A hlavně, vy kontakty nemusíte sbírat jen objednávkami. Mějte tam nějaké textové stránky se zajímavým obsahem a dole dejte, chcete každý 14 dnů dostávat tip na náš nový obsah? Pošlete nám e-mail. Pošlete to tam. A segmentujte tu návštěvnost. Pro začátečníka je toto jakoby hodně náročný logisticky. Jenom to zpracovat. Já toto běžně používám, kolega to všechno technicky nastavuje a propojuje.
u těch svých kampaní. U mě, když se přihlásíte k odběru 33 typů pro e-shopy, že si stáhnete, tak následně jde smart kampaň. Automaticky, nedám do toho ani půl ruky. Jede to samo. Jo? Ale i toto jde zpracovat na e-shopu a vy si můžete takhle vychytat plno kontaktů. Když už vám přijde 100 návštěv na e-shop a 2 nakoupí, tak dalších 5 třeba vám dá jenom ten kontakt, protože si přečetli váš článek a líbil se jim. Nebo si u vás něco stáhli zajímavého. A s těmito lidmi dále pracujete. Posíláte jim tipy na ty články, dobrý, fajn. A jednou za čas, možná ani ne do toho mailu, ale když už jim pošlete tip na ten článek, musíte ho zpracovat tak, aby nějak souvisel s tím vaším prodejem. Propojit to třeba na ty produkty. Jo? A takhle sekundárně ty lidi vodit za ručičku. Protože ne každý chce nakoupit. Někoho jen zajímá informace, ale nakoupí až přijde k vám po pátý. I takhle se to dělá. Jo? Musí se člověk nad tím e-shopem, respektive nad tím e-mailingem zamýšlet globálně a snažit se z té návštěvnosti vytěžit maximum. A pak to může fungovat, i když máte těch 200 návštěv. A ne ty tisíce, 10 000, co mají ty velké shopy. Takže, nějaký dotaz? Možná teď máte hlavu plnou myšlenek. Možná někdo, když uvažoval o e-shopu, tak zjistil, že toho radši nepůjde. Možná někdo si třeba řekne, že do toho půjde, že to zkusí. Ať tak či onak. Rozpracujte si to na papír. Rizika, výhody, přínosy, nějaká rozvaha a hlavně ceny a hlavně to zboží. A jak to propagovat? Jo, bez propagace to nepůjde. Bez práce se zákazníkem. A plno e-shopu to neumí. Vy jste moje konkurence. No, tak. Díky. Tak ať se vám daří.